My jsme teď zastavili u krajnice kvůli absolutně klíčové rostlině, která tady na Islandu roste. Jmenuje se... Je to Lupinus notcatensis, latinsky, jináč česky tomu můžeme říkat vlčí bob. A klíčové jsou u ní ty kořeny. Je to rostlina, která pochází z Aljašky. Na Island byla introdukována, protože na Islandu velmi dobře roste. Ona je schopná vlastně stabilizovat pouště a díky vlastně této vlastnosti ona má na kořenech takovéto hlízkové bakterie. V nich se vyskytují... Tady ty malé nádorky, ty jsou úplně klíčové, jo? Ano, v nich se vyskytuje vlastně bakterie rodu Rhizobium a ta je schopná poutat vzdušný dusík, který převádí do organické formy a vlastně zúrodňuje výrazně, pomáhá zúrodnit půdu. Ta lupina má v sobě hodně dusíkatých látek potom, biomasa potom po té, co odumře, tak zakryje půdní povrch a umožňuje to kolonizaci taky jinými rostlinami. Takže teprve až je tady ta lupina, až tady začne vázat ten vzdušný dusík, je možné sem na tu poušť, která je teď kolem nás, vysadit další rostliny. Ano, přesně tak. Je třeba prokázáno, že pokud se vysadí břízy, které jsou tady původní do těchto porostů, tak mají až o 30% vyšší přírůstky ve srovnání s břízami, které jsou vysázeny do takovéto pouště. Tyhle ty dva měsíce jsou vlastně pro lupinu typické, protože ta lupina je všude kolem nás na Islandu, na všech pouštích. Tady za námi.